si připravil takových 8 úhlů pohledu, tady jsem si je napsal. Já chtěl jsem to vzít úplně ze široka, proč žijem a proč podnikám. Jenom krátká připomínka, aby bylo jasno. Mně přijde, že se musí začít s proč, a pokud nemáme jasno proč, tak je potřeba jít ho někde napoumat a na všechno se vyprdnout. Zároveň si všímám, že čím jasněji máme v proč, tak tím více ostatní zařídí. Takže tím chci začít. Pak chci zarámovat svobodu do konceptu dobrýho života, což je něco, o co všichni usilujeme, tak jenom abychom věděli, kam to patří. Potom chci jenom připomenout, že je rozdíl mezi nařízenou povinností a dobrovolným závazkem. S tím, že většina z nás, jak se dívám prakticky, ne prakticky, všichni jsme se narodili v minulém století, což bylo století, které stálo na povinnosti, a míříme do století, který zdá se zatím stojí spíš na tom dobrovolném závazku, tak abychom měli jasno v tom, že to jsou dvě různé polohy. Pak jsem chtěl velmi kostce, a to už možná se dostávám do zóny, kterou nestihnu, říct, připomenout, nevím, kdo znáte Sudbury, možná známější u nás, Dobrý pastě, to jsou tři organizace, které mě nadchly tím, jak přistupují ke svobodě, tak jenom v krátký takový jako kostičce, jak oni to dělají. Pouto a autenticita jsou dvě základní potřeby, s kterými se každý z nás rodí, s kterými přicházíme na svět. A jakýkoliv přemýšlení o jakýkoliv svobodě je balanc především mezi těma dvouma polohama, tak to chci zmínit. Pak tady jsou dvě sestry, ono už to tak zaznívalo dneska, tak já chci pohovořit o sestře svobody a podívat se do detailů DNA. Tady si jenom připomenout, že je tady vlastně návod, že existuje návod, jak vybudovat soukromou organizaci. Já jsem to dneska nazval Kostra. Leoš to tady nazval principy, myslím 10 principů. Tak tohle, jo? Je to něco, co vás zajímá někoho? Jo, zkusíme. Tak, proč žijeme? Schválně. Úplně jenom jako, je to jasný. Co? Abychom zemřeli. Můžeme to pojmout vtipně. Abychom se rozmnožili. Abychom se rozvíjeli. Rozvíjeli. Dobře najedli. Já zkusím některé ty věci z černobíly, tak když bych tohle měl z černobíly, tak se dá říct, že žijeme proto, abychom si to tady užili, anebo abychom byli užiteční. V tom prvním módu já přemýšlím o sobě, o své svobodě, snažím se si to tady užít a předpokládám, že vy si ohlídáte svoji svobodu a vy si to užijete. A pokud se snaží být užiteční, tak přemýšlím nejen o sobě, ale i o vás a i o sobě. A snažím se to nějak napárovat. A tu radost, tu náplň čerpám z toho užitku. S tím, že jsme společenský tvor a tak nějak evoluce zařídila, že to, co nám přijde, nám homo sapiens nejvíce smysluplné, je zpravidla toho, co je nejvíce užitečné pro ostatní. Já se snažím, jestli si to najdu, takový okulný obrázek, někde, tady je schovaný. Tak nějak při té první cestě, kde si to snažím užít, se to snažím dost často dotáhnout někam z pozice nikdo do pozice někdo, já tomu říkám, protože ve výchově nám vysvětlili, že jsme nikdo, pokud jsme to ještě nikam nedotáhli a dokud nás živí, tak budeme poslouchat, tak prostě lezem po nějakým tom žebříku, všichni to znáte, lezli jste potom někdo, základní škola, střední škola, vysoká škola, druhá vysoká škola, ideálně třetí, první zaměstnání třetí, dovolená a tak dále, až člověk zjistí, že vylez na nějakou úplně jako nevěděl, kdo neví čí. No, ta druhá cesta, ta stojí, já tomu říkám důlek, což je průnik toho, co člověku jde, co ho těší a co někdo potřebuje. Takže tady myslím na sebe, tady myslím na vás i na sebe a tak nějak to jako balancuju. Bajejův koník prohlásil, to je můj guru. Ten to totiž taková ta verze 1971 filmové zpracování. Tvá radost, která nepřináší druhým smutek ani žal, to je právě štěstí. Za štěstí si můžete dát slovičko svoboda taky. Všechno ostatní je sobectví. Tak mám pocit, že to, kde přemýšlíme o potřebách druhých a o potřebách svých a snažíme se to nějak balancovat, je ta skutečná svoboda. To je to skutečné štěstí. A já jsem se svobodou v práci udělal jednu velkou chybu před těma mnoha lety, když jsem s tím termínem přišel, a to je to, že jsem nějak zapomněl na zodpovědnost. Myslel jsem si, že se zodpovědnost sama o sobě postará nějak. Prostě člověk dělá chyby. Teď zjišťuju, že je potřeba se postarat o zodpovědnost na prvním místě, poněvadž svoboda se o sebe postará. Svoboda je to, co se
s tím se rodíme. Vidíte to u děcek, vidíte to u vězňů, vidíte to u kohokoliv, komu svobody vzali, že ona se jde ven. Ale tím, jak se společenský tvor, tak my dostaneme jenom tolik svobody, kolik jsme schopni tolerovat a zajistit ostatním. Že to je takový jako spousta nepsaných prostě pravidel, kde můžeme fungovat o to svobodněji, o co víc dokážeme respektovat potřeby druhých. Taky to tady dneska padalo od Toma, od Jirky, respektování. Tak a proč podnikáme? Buď úspěch, soutěž, jeden nejuniverzálnějším měřítkem úspěchu v našich krajích je co? Peníze, takže množíme zisk, jeden, poměřujeme se nejziskovější firma, nejbohatší Čech a Slovák a jeden. Já, jenom já, a vy jedete taky, konkurence. A nebo se snažím podnikat proto, abych byl užitečný, abych vyřešil nějaký skutečný problém. To je to, proč jsme založili spolek slušná firma, aby jsme našli tyhle ty organizace. Aby jsme byli užiteční, z toho plyne ta radost a aby nám to ideálně i přineslo obživu ve světě, kde se musíme živit. Až se dostaneme do bodu, kde se to zařídí jinak, tak třeba ten třetí element odpadne. Tak tolik černobílé, proč žijeme, proč podnikáme, otázka zní, jaký je to vaše proč. Jen mi přijde, že čím líp si ho člověk vyjasní, tím je všechno prostě ostatní jasnější. A tak, tady je, já tomu říkám sedm elementů dobrého života, vycházím z Aristotela, to je sedm kvalit, který člověk potřebuje proto, aby na smrtelný posteli si ten život chtěl dát ještě jednou. Je to takový ten život, kdy si můžete podívat do zrcadla a říct si, jo, to je dobrý. Je to život, kdy máte dobře v břiše, život, kdy se nemusíte ohejbat, život, který prostě stojí za to žít. A je tam zdraví, bezpečí, respekt, svoboda, příroda, přátelství, smysluplné dělání. Proč o tom mluvím? Jedna důležitá věc. Svoboda není dobrý život. Jak si v našem kraji často mylně myslíme. Svoboda je jenom jedním ze sedmi elementů dobrého života. A dost často platí, že čím víc svobody, tím méně některých elementů. Čím víc svobody, tím méně nejistoty, tím víc nejistoty například, jestli jste si všimli. Jo, že je potřeba usilovat o ne o co nejvíc svobody, ale o správnou míru. Že mírnost zdá se být tou důležitou kvalitou v mnoha prostě životních parametrech. Tak jenom tolik jsem chtěl říct, a pokud bych se mohl pokusit o definici, já mám pocit, že ta ještě nezazněla dneska. Jsme se sešli tady, že tady ještě nikdo nedefinoval. Tak pokud mohu nabídnout, tak osobní svoboda jako možnost plánovat i žít život podle vlastních přání, stylu a představ. A to je čí definice? To mám, nevím, jestli to je Aristoteles nebo Robert Skidelsky, což je člověk, který mi pomohl definovat si ten model. Mm-hmm. A tak já myslím, že se obecně shodneme, že svoboda je jako já, že jo, a mý potřeby. Jenomže je v tom kontextu prostě, že jsme společenský tvor a je tady hromada lidí, kteří taky by chtěli maximalizovat svoji svobodu a nějak se prostě, aby to mohlo fungovat svobodně, tak se musíme někde potkat prostě. Tak, tolik ta dvojka. Teďka povinnost versus závazek. Vzpomínáte, jsem tam měl to. K tomu jsem si taky udělal podpůrný obrázek. Jenomže jsme v nějakým vývoji s tím, že jsme vyrostli, většina, předpokládám, v tom, že byl někdo nadřízený a my jsme byli, když jsme byli maličké, jsme byli zpravidla podřízení. A tohle jsme se nějak naučili. Naučili jsme se to, že ty nadřízení přemýšlí, říkají nám, řídí nás, kážou, přikázání a tak dále. A po nás se vyžaduje poslušnost, vykonávání, povinnosti, zvenku nařízené povinnosti, která, abychom ji vykonali, tak k tomu něco potřebujeme, něco za to chceme. Říká se mu cukr, aby je všichni známe. Je to jasný. Tohle je výborný pro kontext rutiny, nudný práce, která nikoho nebaví, kterou by nikdo ze své podstaty zevnitřku nedělal. Tak v tom modelu je dobrý hodat do hierarchie, nařídit povinnost, za to něco slíbit a ještě zamávat bičem. Super. To bývalo 20. století, to bývalo 19., 18., to začalo vlastně se zemědělskou dobou. Tohle je zemědělství. Když jsme byli ještě v pravěku, tak fungovalo spíš tohleto. Fungovalo to, že nebyli nad a pod řízení. Vidíte to v lovecko-sběrackých komunitách i dneska. Tak
místo nad a podřízení se spíš spolíhali jeden na druhýho. A spíš než poslušnost, kterou tady někdo vymyslel nějaký úkol a nějak se spolíhalo, že se s tím ten podřízený, že s tím nějak naloží, tak tady se prostě spolíhá na samostatnost, kterou ale člověk vyváží z odpovědností. To znamená, že pokud se zaváže a zavazuje se dobrovolně, protože tohleto je výborný, je mi rozumět? Jo, 19.30. Tohle je výborný právě pro situaci, kde jedinou jistotou je změna. A vemte si příklad v roce typu si 1107, v roce 1107 si myslím, že s velkou pravděpodobností jste byli schopni předpovídat, co bude v roce 1325. Dneska je 2018, nejsem si úplně jistý, že bychom se shodli na tom, jak bude vypadat rok 2023 třeba. Jak moc se věci dali do pohybu, všichni to vidíme kolem sebe. A proto tady nadřízení s podřízeným, biče, cukry, povinnost, makej, jeď, přestává fungovat a je třeba se posunout se nad a podřízenosti k nějaký, řekněme, tohleto je rodič dítě, že z transakční analýzy, do dospělosti a výst pomoc si k tomu, aby jsme byli schopni se zavázat a svému závazku dostat, že jo, což je ten problém. A důležitý ještě tady vlastně to děláme proto, aby jsme za to něco dostali, anebo aby jsme nedostali. A tady to děláme proto, že to považujeme za smysluplné. Prostě se to proč toho projektu, toho podniku potkalo s naším proč. Každý v nás to máme nějak nastavený. A druhý element té vnitřní motivace důležité je naše možnost spolu rozhodovat. To znamená být v tom partnerem. Takže jenom povinnost a zodpovědnost. Zajímavý slovíčko povinnost rozebrat si, jestli jste o tom někdy přemýšleli. Co tam slyšíte? Vina. Povinnost rovná se vina. Co je, když je vina? Co přichází s vinou? Trest. Jaký máte pocit, když je trest? Strach, stud, strach. Když je strach dlouhodobě, nebo obecně, víte, co udělá strach? Strach vypne neokortex a my jedeme na ještěrku. Útok, útěk. Jenom, to tam prostě nic konceptního nevymyslíte. Nevím, tam nepřemýšlíte. Tam vlastně řešíte, koho zabít nebo kam utíct. Takže bacha. A teď my máme řešení. V naší kultuře jsme si vyvinuli řešení. Jaký je řešení, když nechceme strach, nechceme trest, nechceme vinu? Tak co děláme? Máme jednu krásnou v naší kultuře věc, říká se jí viník. Že jo? Viník je to, kdo za to může. Počasí, praotec Čech, Klaus, Zeman, lidi blbí, večer, jídlo, knihy, cokoliv. A geniální je to výborná metoda, protože on za to může, já za to nemůžu, já jsem subligan. Průser je, že on jak za to může, tak on prostě může, ten viník. A když někdo může, já nemůžu. A nemám moc, mám bezmoc. A ve finále mám nemoc. Bezmoc. Ne, moc. Takže vlastně je to celý průser. To ten dnešní svět, jo? Takže, a taky jako těžší, a kluci asi potvrdějí, že tohle je svět zemědělců. My jsme vyrostli ve světě zemědělců, nebo možná, že ta průmyslová doba byla kratoučka. Vzpomeňte si na Charlieho Chaplina, jak tam utahoval ty šrouby. Tak teď si vemte, že my s touhle výbavou, v tomhle jsme vyrostli, většina z nás. Tak představte si, že zemědělce naženete do lesa. Představte si člověka, který chodil prostě do školky a do školy, vyženete do lesní školky. Ať tam je někde v jurtě, ať prostě prší, on se nemůže, je zima, teplo a klíšťata útočí. To je těžký. Myslím, že to je to, s čím se tady potýkáme. A.S. Neal, který založil Summerhill, tak říkal, kdyby byl bohatší, ta první demokratická škola, jen si všichni víte, tak říkal, kdyby byl bohatší, nebral by děti starší 7 let. Protože už to nedá, je to těžký pro ně. Ať vemte si, my máme kolem sebe dospělí lidi, takže s mentalitou zemědělce do lesa je prostě těžký. To je ta výzva tohoto tématu, bych řekl číslo jedna. Ale myslím, že nebude zbytí, že pokud chceme po lidech kreativitu, samostatnost, tak prostě cukr bič už prostě přestává fungovat. Tak. To je dobrý. Třeba by měl prostor na to tam, jo? Jo. A to mě ještě plánová debata, takže...
Všechno, já jsem to tady měl. Jo, Sudbury. To je taková hezká věc, kterou jsem se naučil od Ondřeje Štefla, znáte asi všichni. Tak, ten jednou na jedné besedě u nás ve škole, co se týče svobody, tak říkal, hele, na jedné straně máte pruskou kadetku. Pruská kadetka, což je pramatka našeho školství. Pruská kadetka, to je... Šulmu pro pamětníky znáte, učitel za katedrou, všichni prostě srovnaný, jede se. A na druhé straně, co se týče toho, té míry svobody, je, kdo slyší poprvé Sudbury? Je tady někdo, kdo slyší poprvé, nebo všichni znáte? Sudbury. Sudbury je z 60. let, svobodná škola ze Sudbury Valley z Massachusetts, dneska jich je po světě asi 40. Já jsem se byl, myslím, před třema lety podívat v jeruzalémský a je to fascinující v tom, že tam nejsou učitelé, tam nejsou osnovy, tam není nic, tam je vlastně, tam jsou dvě pravidla. Děcka, pokud chtějí být součástí toho manšaftu, a jsou tam děcka od 5 do 17, 18 let, což je podstatný, protože to vedou ty starší. Říkali mi tak zhruba od 12, to začíná dávat smysl a ty děcka se účastní toho řízení a všechny ty struktury vevnitř prostě vedou tyhle ty starší děti. Tak jsou tam dvě pravidla, pokud chcete být součástí Sudbury, musíte tam od pondělí do pátku přijít. A ty časy jsou hodně klouzavý, mezi 8 a 10 se dá přijít a pobejt tam nějaký čas. A je úplně na vás, co tam budete dělat. Jestli chcete celý den pařit na kompu, klidně si pařte, zatím ty pravidla jsou takový. Jediný, co nemůžete dělat, je zasahovat do pravidel druhých. Takže se musíte učit zodpovědnost, musíte respektovat, to je to druhý pravidlo. Jinak je to úplně není. Takže to je největší extrém, co se týče vzdělávacího systému, na který já jsem narazil. Pak je Summerhill. Je tady někdo, kdo neví, co je Summerhill? První demokratická škola na světě, 1921 AS Neil v Británii. A ta je poněkud méně svobodná v tom, že jsou tam učitelé s nabídkou. Učitelé nabízí. Tady nejsou žádní učitelé, tady jsou dospělí sice, říká se jim staff. Je to prostě personál, jsou to vlastně kámoši, součást toho společenství. Tady jsou učitelé, kteří nabízí a vy jako děti si můžete vybrat, anebo nemusíte. Pokud chcete 3 roky lítat tam po lesíku v Summerhillu, tak je to úplně v pohodě. To je Summerhill. Kde je český školství momentálně, 2018? CZ školství je někde tady. A já tady mám ještě jednu organizaci, tam se to jmenovalo Pastěr. To je Dobrý pastěr, neziskovka, kterou já jsem navštívil v lednu. V té době tam bylo 450 lidí bez zubního dna, lidi bez domova, lidi s různýma závislostma, lidi po výkonu trestu, lidi, kteří nemají nikoho a nic. Úplně jako konec. A v tomhle společenství je, tam jsou myslím, že taky dvě pravidla. Nesmí se chlastat a nesmí si říkat sprostý slova. Takže tam není žádný alkohol. Nula, protože všichni jdou v nějakým prostě těžký závislosti. A když řekne někdo sprostý slovo, platí 4 eura, tam mají myslím, a zaměstnanec 40. Jinak je tam pevná struktura, že myslím, že i na nich bychom se mohli učit, jak přistupovat ke svobodě v práci. Ale proč o tom mluvím, je, že lidi, který pro většinového člověka jsou odepsaný, jsou to bezďáci, lůzři, alkoholici, narkomani, vrazi, tak jim říkáme, nemáme, jo, ten slovník je celkem pestrý, kterýma tyhle lidi nazýváme, tak tyhle lidi 11 let budujou naprosto soběstačnou firmu, která provozuje, mají krávy, ovce, dělají sejry, tkají koberce, mají sad, pečovatelskou službu, kamenictví, pekárnu, prostě neuvěřitelné. A co se týče svobody, tak jsou spíš na té straně těch jako velmi svobodných organizací. Za 11 let nezavírají tam dveře, valná většina dveří nemá klíč. Tak za 11 let tam nebyla policie, vyřešila nějaký konflikt. To je pro mě jeden z největších objevů od doby, co se věnuju tomuhle tématu. A jinak si teda myslím, že dobrý způsob, kde se učit tomuhle tématu, je mimo firmní svět. Podívat se prostě do jiných organizací, že si myslím, že ty věci jsou tam aspoň mým očím líp vidět, než těch firmy. Takže tady paskě. A moje otázka tady by na vás byla, kde vy s tou svobodou chcete být? Chcete být model Sudbury? Nebo tady asi ne, ale prostě
kde to chcete mít, protože Jirka o tom hezky mluvil, že prostě na někdy je to prostě moc, jako je to moc volný, je to moc velká nejistota. Já prostě potřebuju, aby některé věci se prostě zavřely. Já nechci o všem rozhodovat, nechci o všem spolu rozhodovat, je to prostě otravní. Tak to si myslím, že je veliká otázka na každého z nás, kde to prostě chceme mít. S tím, že to není nikdy vybetonované, že to je prostě živý organismus, který se prostě může měnit podle toho, jak se měníme my. Tak. Já nevím, jestli ještě jedu, nebo... Tonto a autenticita, jestli si... To byl tady ten další bod. To je taky jako fascinující uvědomit si, že vlastně jsou dvě základní potřeby, které nám pomůžou přežít. A když si to představíte, to přežití v divočině, že dneska je to takový jako jasný, že dneska vypadneme z mámy a vlastně systém se o nás postará, že kdyby jsme neplakali, tak nám narvou flašku a nějak nás nakrmí nebo dožíli nebo nějak. Tak v té divočině je to vidět, myslím zřejmějc. Pouto v angličtině attachment, kdo se věnujete dětské psychologii, tak tohle určitě budete znát, že poslední leta je to veliký téma. Tak je to, co nás poutá k mámě, především k mámě, kterou zhruba do 3 let považujeme za svůj součást, která nám vlastně v té divočině především se prostě postará o to, že nás nakrmí, postará se o veškeré naše potřeby a pomůže nám přežít ty nejkritičtější roky. Pak je to něco, co nás poutá k tátovi a k ostatním členům kmene, jejichž úkolem je doprovodit nás do dospělosti a ochránit nás v té tlupě před nebezpečím, který v divočině vždycky číhalo všude na každém kroku. Tak. A autenticita na druhé straně je potřeba být v kontaktu se svýma vlastníma, nebo potřeba, to říkám blbě. Je to styk s vlastníma potřebama, je to kontakt s tím, kdo já jsem, čím líp tato potřeba funguje, tím líp my jsme schopní mámě dát najevo, že máme hlad, že nám je zima, že se bojíme, tak aby ona věděla, že nás má prostě obejmout a tohle to řešit. To znamená potřeba blízkosti a sounáležitosti na jedné straně a potřeba být tím, kým jsem. Tohle je potřeba balancovat. V každém společenství je tohle, aspoň pro mě, ten nejtěžší úkol. Vybalancovat tu sounáležitost a zároveň to, aby lidi mohli být tím, kým jsou, poněvadž čím líp mně se tohle podaří, tím spíš ty lidi můžou přispět. Jestli je mi rozumět? Možná moc na ten večer. No. Tak, teďka tady svoboda, zodpovědnost. Tak já vlastně, jo, já už to mám. Jen chci říct, tady já jsem udělal tu obrovskou chybu, že jsem začal před lidi líst s tím, že jako musíme svobodu. Já jsem na to šel přesto, že jsem si začal všímat, kolik lidí pracuje pro to, aby vydělalo na život a že pak ten život se jim smrsknul a že důvodem je prostě ta nesvoboda. A až časem mě došlo, že vlastně, co říkal Viktor Frankl, že sochu svobody na východním pobřeží musíme, bychom měli doplnit sochou zodpovědnosti na západním pobřeží a že by měla být větší než ta socha svobody, protože to je to podstatné, to je to těžké, to je to, o čem mluvil ten A.S. Neal. Kdyby měl prachy, nebral by děti starší 7 let, protože pokud někoho naučíme na poslušnost, pokud někoho naučíme, aby byl vyklepaný z autority, tak je to těžký přeučit, aby ten člověk byl rovný. Je to prostě těžké. A čím starší člověk je, tak tím se to stává dokonce až nemožným. No, takže zodpovědnost je základ. Já jsem na jednom tom příběhování mluvil o Mírově, jak jsem se dostal do věznice Mírovský, kde jsou ty nejtěžší vězni. Odkud ty vězni vlastně se živí nedostávají. A když, tak je to jako zcela výjimečně. A zpravidla ten scénář je takový, že jsou venku chvilku a pak někoho někde zmlátějí a vrátí se nazpátek, protože oni tu svobodu nezvládnou. Prostě neumějí, umí svou svobodu. Neumějí zodpovědnost. Vidíte to krásně třeba na kouření, jak my si tady, jak my chápeme svobodu kouření tady v Česku, jak chápou svobodu kouření v Číně a jak chápou svobodu kouření v Japonsku. Kdo jste zažili tyhle 3 kultury, tak přesně vidíte ty koncepty. V Japonsku se nestane, kdo si potřebujete zakouřit, že byste si zakouřit nemohli. Všude se dá, dá se ve vlacích, všude máte krásné koutky, akorát, že jdete po ulici a non-smoking street, prostě nemůžete kouřit na ulici. To znamená, když nechcete kouřit, nemusíte, vůbec nenasajete. V Čechách já úplně miluju obrázek, zastávka, MHD, zákaz kouření a tam stojí kuřák. Hej, úplně miluju, to je tak český, to jsme přesně my.
A to je to, ta největší miskoncepce té svobody, že když se teď vrátím úplně na začátek, proč žijem, já si to tady chci užít, já jsem prostě svobodný, a vy si to zařiďte, jestli byste stoupnout někam jinam. Když jste v Japonsku, tak oni tam vysvětlují, jak jde kouř, to prostě máte nápisy a smoker a teďka kouř, sen a tady další, persona prvá, persona dva, tři, čtyři, já se sám fotil, to vám oči přechází, jak oni to mají nakouvat, jak prostě, jak ty ostrůvky pro ty kuřáky jsou škodní. Jednou. Dobrý, tak a jenom možná bych skončil tady anatomii zodpovědnosti. Což mi přijde to nejpodstatnější, protože jasně už asi shodneme, že teda svoboda, jo, OK, ale začíná to s odpovědností. Co to je? My jsme si definovali takhle, vycházíme z B Corpu a z Patagonie, je tam 5 entit, co se týče podnikání, kterým je potřeba složit účty. To je velmi stručně, najdete to na slušné firmě, předpokládám, že většina z vás to znáte, to jenom připomínám, že aby svoboda byla dlouhodobě udržitelná, je potřeba dbát na těch 5 entity. Prostě jsou to 3, někdy se tomu říká hezky česky, stakeholdři. Vlastníci z toho musí mít férový podíl a to, aby byla firma finančně zdravá, měli jako jistotu. Zaměstnanci potřebují mít možnost smysluplné práce, možnost žít důstojný život, možnost spolu rozhodovat a měli by se z práce vracet minimálně tak zdraví, jako když tam přišli, psychicky i fyzicky. Zákazník by měl mít možnost rozhodovat co možná nejsvobodněji o nákupu. To znamená mít veškeré informace, neměly by tam být žádná manipulativní reklama, smlouvy malým písmem, různý tlaky a manipulace, nic takového. A zákazník by měl být minimálně tak zdravý po tom, co požije nebo službu, jako byl předtím. Ideálně by to mělo zlepšovat jeho život. Podle toho, že se tady usmíváte, víte, jak to je dneska. Tak, komunita, firma je aktivní součástí komunit, kde působí. To znamená, pokud je tam jedno sídlo, tak prostě je tam nějaká zodpovědnost kolem. Sousedi, tam jsou sousedi, je tam prostě nějaká, Leuš mluvil o tom, že nakupují jídlo od sousedů, prostě to je třeba hezký, včetně online komunit. Tak a planeta tam toho je hodně. Cirkulární ekonomika, možná znáte termín, nebo z kolébky do kolébky, to je takový jako vlastně princip, že se snažíte minimalizovat odpady, energie, toxicitu, prostě přemýšlíte o tom, že tohle není prostě bezjedná lednička, kam se dá líst, kdykoliv se mi zachce, ale je tam prostě, je to náš domov společný, když si ho otrávíme, tak máme prostě smůlu. Tak tohle, když bych z toho měl něco vypíchnout, tak je to, že dvě věci mě přijou nejpodstatnější z toho všeho, co jsem se snažil říct. Je potřeba začít proč. Myslím si, že pokud nemáme nakoumaný proč, tak běžte dělat něco jiného radši, nebo běžte na to přijít. S kým jsme se tady bavili? S Martinem, myslím. Jarda Lenhardt před minule tady byl, ten má takový heslo, říká, každý z nás máme nějakou úlohu, pokud se jí nevěnujeme, musí to za nás někdo dělat. A ty, co to za nás dělají, ty jsou pak moc uhnaný, takže je potřeba nakoumat proč, aby se to trošku jako rozvrstilo, aby nebyli uhnaný a pak znuděný. Teď máme hromadu znuděných lidí a pak máme pár uhnaných. Musí se to spravit, podle toho. Za první. A za druhý, soka svobody na východě musí být doplněná zodpovědností a zodpovědnost je to, co bychom měli studovat, co bychom měli koumat, co bychom se měli učit a co především bychom měli učit naše děti, k čemu bychom je měli vést. To znamená, když si povídám s dětskými psychologama, tak slyším teď je takový trend, že se respektují děti. To znamená, dítě se stává člověkem. Všimli jste si v tradiční výchově, dítě není člověk. Tom to nazval otrok. Mimochodem slovinsky dítě je otrok. Ale je tam určitá vlna rodičů, kteří si vlastně z toho respektovat vzali jenom to, že ty děti respektují, ale neučí respektu. A to je jako podstatný, aby ty děti se učili i hranice druhých, aby se naučili tý zodpovědnosti, protože pak vlastně tyhle ty sešlosti budou zbytečný, pak to bude jasný. Tak to je všechno, děkuji.